Daddy's coffee vlog is here. Tohle berte jako úvodní video do našeho vlogisku. Ještě kam jdem? Na Sněžku. Ale nemáme žádnou výbavu, tak teprve kupujeme. Kupujeme čelovky, protože jdeme v noci, jdeme na východ slunce. Tady nějaký prší plášť. Tohle šustka. Ale to dětství. Teď člověk diví, kolik vychytávek jakoby je, že, na tu turistiku. My jako nejsme úplně turistické typy. Typy? A rozhodli jsme se, že jdeme na Sněžku. Já nevím, protože ty věci jsou tak škaredý. Nejdeš tam vodní přehlídku. Čau, prosím, jsem v tom depátu. Dali jsme na místo. Ne. Jsi spíš u dveří. Kdyby přišlo strašidlo, tak si tě vezme jako první. Room tour je jako by tohle. A tady je, slibovali nám jiný. Ale šli jsme tam. Se nějak musí utáhnout. No. To ne. Ty jsi se nějak posral. Já budu Ty jsi takhle. to už nějak prostě posral, Lukáš. Ale hovno. Hej. Jo, to se musí tam takhle prostrčit ještě. Jo. Jo, ano. Slabá baterie. No a už to mám. Oh. A teď si to takhle dám. Takhle půjdu na Sněžku. Já bych chtěla nám říct, že absolutně oba dva nevíme vůbec, co děláme. Ale jdeme na Sněžku. Chápeš, že nám to nikdo nevymluvil? Že se ani nesnažili nám to vymlouvat. Jakože nikomu to nepřijde blbý, že zrovna my dva jdeme na Sněžku v noci, vole. Já si myslím, že nám to nikdo nebude nevěřit, že tam to jdeme. A proto si natáčíme důkaz. Tady mám svůj prší plášť. Máš, no. Jo, ono to je jako součástí toho, dívej. Tak taková ta... Komu To mám na ruby. nejlíp investovaných 130 korun. No to teda nevím, jakoby... To je dobrý. Nebo to není na ruby. Ne, není. Jo, čelovka, jo. Bunda stála 205. No, já si myslím, že ta čelovka nebude čelovkovat. Kámo, ta čelovka nám neosvítí se ani vole. Ale jenom osvítí ty bežáry na tom osvítí. No, tvoje. Že jsem si měl si trošku větší. Takhle půjdem na Sněžku. Hej, já vypadám jak nějaký horník. Nebo jak nějaký hovnocica. Jak se takhle vždycky kolik divne. Ježiši, prášek děda. Bunda. Je to cool, ta bunda, ukáž. Jako jo, je to cool. Ne? Cože? Že to je množenka. Ty budeš první a budeš plašit divou zvěř. Ach jo. Hej, to mě hrozně baví ta čelovka. Je to dobrý. Jakoby, ne, chtěl jsem říct zkus hasnout, ale ono tě bude to svítí. Tak jsem ale to můžu udělat. Hej, jak to svítí! Tyhle to osvítíme celou Sněžku. To neuvidí nikdo vůbec přes ten světelný smok.
Kámo. To byl My jsou jak takový ty rybičky. To je dobrý, ne? No. Ještě to tady zapám. Já myslím, že to půjde. Takže, vstáváme za kolik hodin? Zítra za 12 hodin budeme na Sněžce, bych chtěl říct. A teď jdeme ještě na stezku v oblacích. Jdeme na tu říčku. Ne, nejdeme. Jdeme na stezku v oblacích. Víš, už si třeba tak necháme češet sulík. Jak tebe tam nic nezůstane za chvíli. A já myslel, že i tohle máš má proteinu. Nemám, protože... A few moments later. Ready? Ready? Ready, steady, go? Jestli to tam nejde. Tady do sprchy. To nebude dobrý. Budeš chytat dešťovku. Jako asi ne, no, vole. Tohle je kousek historie. 0 nebo 1? 0. Hej, tak takový si pamatuju jako hodně dávno u babičky, mám takový pocit. Jo. Dáš mi to do backpacku. Za mě třesení. Tady budou méďata. Oh. Moje výšky. Jakoby mohla si ty tu dma, že jo, ale... Do kolečka dokola. Jak je písnička? To byla kačka. Nevím. Do kolečka, dokola. To je písnička. Nevím. Ale... Co vím, tak Míša je přesně ten člověk, který se zastavuje u každé cedule. A čte si to. A hraje všechny ty hry pro ty děti. To je nějaká dechovka, kámo. To nebyl kočka, počkej. A nemá i vesna něco dokola. V tobogánu, když je sucho, asi 30 km hodině. Špičkový swinger by vás předběhl. Já bych chtěl jenom říct, že frérka se bojí vejšek, ale jakmile viděla tady tuhle sračku, tak se rozběhla. Chceš jít na to? Půjdem na to. Co tam vidíš? Co tam vidíš, Jindřichu? Sorry, jste nikam zmizel. Prostě. Neurve, kámo, dívej se, vole. To prostě nepřijdeš já. To je šiška. Nazdar. Zaplatili tu jízdu tím tobogánem. Krásná stýč.
flašky na rukách. Bojíme se, že nám bude zima. Má tam být 0 stupňů. Já si myslím, že tam bude v podstatě Ale takhle mě aspoň neafoukne. Si připadám, kdybych jel spíš někam na duny. Takže tady máme naplánovanou trasu. A už jakoby musíme jít spát, protože kdy vstáváme? v 1 ráno. I 20:05. Vstáváme v 1 ráno. A půl druhé. Já chci zrovna vidět tebe jako půl druhé, vole. A ve 2 vole máme být u auta. No. Kolik je? Oni tě mají noční režim. 1:49. 1:49 a my vyrážíme do Pece pod Sněžkou. V tuhle dobu chodíme domů, ani to ne. Ani to ne. Jedeme. A vy, přátelé, jedete s námi. Já jsem se večer ještě pomodlil ke Krkonošovi. Míša ne teda, takže tu sežere medvěd, když tak. V závětě jsme nenapsali. Ale tohle je aspoň znamení toho, že jsme vstali. Noční režim, ať se mi třeba někdo dovolá. Morská služba. Tak jo, jdeme. Je něco po 2:30? Vyrážíme na Sněžku. To prdele. Kámo. No, když se buď to ozval někde v lesích, anebo až nahoře. Tak. Já nevím, jestli jde úplně vidět ta cesta přede mnou, ale čelovka svítí dobře. Vidíme značky. A jdeme lesíčkem. Máme tak kilák za sebou. Máme. Kámo, Reálně. 800 metrů. No, říkám, skoro kilák. Jde se. Tam vzadu je kráva. V noci. Jsou... Kolik je hodin? 3:40. My jsme skoro na Růžohorkách. It's pretty, it's... My zatím zvládáme. No. Co to je pocity, Míša? Já je kdyby. Jo, jsme mohli však debili, vole, ale... 3 kilometry. 3:45. Jsme na Růžohorkách. Je to noční obraz, není tu nic moc, ale... Jdeme dál. Jdeme dál. Míšo. Tady je lidí tohle na Václaváku. Je tady mega lidí. Jsme na Růžové hoře. 1327 kilometrů. Ušli jsme kolik už? Už 4 kiláky? Od parkoviště. A na Sněžku už jenom 2,5 kilometru. Wow. Už jenom 1:15 a jsme na Sněžce. Wow. Je to actually... Máme nejhorší úsek za sebou. A je to actually v pohodě. Takže jenom jsme spocení, ale... Jinak je to dobrý. Podle jsme říkali, že stupňů 5-6. Já už snídám. Já Míša, on tady do toho maská. Višňovou kapsu. Mukbang. Potkáváme tady hrozně moc lidí. Tady fakt. Ale je to dobré, Tady. aspoň se nebojíme medvědů. To
to stráduje prostě furt. Je jedno, že mě nevidíte, ale vy mě uslyšíte a víte, proč mě nevidíte, protože mám na sebe čelovku za 129 korun z Decathlonu. Hej, nadělá parády jak svině, jako světlo. Hodně parády. Jako jo, já myslím, že vidím až do Polska, jako tu má. Svinka. Není to svinka. Takže reklamní okénko. Je to palba. To palba za 129 korun. A říkali jsme, že ho ani necítíme na hlavě. Je ergonomická na čelo a třeba vůbec jako, když se fouká vítr, tak nějak jako nepíská, jo, že by nějak odrážela. Cože by... Tak světložky, ale jako bez čelovky sem nelezte. Nemáte ani šancu. 5 hodin. Je se začíná rozednívat. Tady už je lanovka. Jsme nahoře. Je 5 ráno. 5 ráno. A jsem byla ve sněžku. Když jsme vycházeli? Nějak o 3:45. No, o 2:30. Že jsme to dali za 2,5 hodiny reálně. Hustý. Ještě nám dodávat tepláky. Víš, Mirova, řekněte nám, jak se cítíte po výšlepu. Fakt zima, kámo. Ona jako není zima, ona spíš jako tak jako fučí. Tak, a je po východu. Jdem se domů. Jdem se spát. Bylo to pěkný, bylo to hezké, ale bylo toho dost. Ježíš, a teďka už jdou vidět tady ty kopce, no tak to je extrém. To je extrém. Jako na té sněžce jsme nahoře, bylo fakt nechutně. Hodně zničíme. 4 stupně. Ale vítr jako hodně velký. Tady už mě taky dolíhá ta únava. Teďka 2 hodiny dolů. Pak ještě půl hodiny autem. A pak
sprcha a šlofíček. Odpoledne 10 kiláků. A dopoledne jdeme na další turečku. Yeah. Tak tohle je moc hezký. To je moc pěkný. Reálně po tom východu, po tom východu to je ještě hezčí. Takže ten východ, nic moc. Hlavně jak spadne ta mlha, tak to je extrém. To je extrém. Další položka na mapách. Checked. Teď prostě je hrozně Hej, bolí nás úplně všechno. No teď mi to bylo nějaký jednodušší. Jo. Jsme dole. Osm 40. A byli jsme na sněžce. Tady lidi stávají, tady lidi snídají. A my jdeme spát. Jsme na dalším vejletě. Tyhle natáčel s tebou, mě baví svět. Kdyby tady tam ty kadiboudy. Valíme autobusem. Nahoru na Zlaté návrší. Poté túra. Bolí nás kolena, bolí nás všechno. Sněžka, my jsme zdolali Sněžku, ale Sněžka zdolala i nás. To tady krásné. Krásné počasí. Tebe ne, tam jsem já. Let's go. Autobus má asi podobný problém, co naše auto, že musí přijet, aby to jelo. To je zážitek. Tak, bojí se smrti s ostatními otravnými turisty. Ještě má turistické známky. A ještě? Jsme na Zlatém návrší. Jdeme na Harrachovy kameny, pak na pramen Lape, pak na Lapskou boudu, pak na Pančovský vodopád a ještě Hančův vodopád. Víš, kde byl Hanč? Hanče, Kubo. Ne. Hanč a Vrbata, to byli ti, vole, horolezci. Oni umrzli. Nebo ne, možná běžkaři, nevím. No takový nějací prostě tady jakoby umrzli. Půjdeme aj kolem jeho pomníku. Nalezte na skálu, co je ještě čatán. Spadnete do písku a sourodnou výzku. Netočíte více, vláda. Jdeme. A z našeho cestovatelského deníčku, pokud byste chtěli cestovat na Zlaté návrší, tak jede autobus ze zlatých, teda z velkých, ne, vole, horních píseček. Ten autobus je velký zážitek, kde sednete si, budete stát, je to jenom 10 minut, ale jako do kopce a serpentínama. Myslím si, že paní za mnou měla velmi velký zážitek s mým zadkem. Tak se sem jako dostanete. Pak můžete chodit po hřebenech, jak jen nohy ráčí. Nám už neráčí.
německá bouda, tam jdeme. Takhle krásný to tady je. Nádherné. Nádherné. Pramen Labe. Odtud to teče. Až do Německa. Až do Německa. Pecka, pojedeme do Německa. Tak je to pramen, že jo?